Ti dortík, to bisku, tak všechno nejlepší k narozeninám. Hodně štěstí zdraví, hodně štěstí zdraví, hodně štěstí, milý to bisku, hodně štěstí zdraví. A sfoukneš ty svíčky a něco si přej, přej si něco. Tak, jú! Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí zdraví. My ti zaspívali. Botičky. Botičky, no jo. Teda ty jsou. Táto, díky. Co tam je? Co tam je, doma? Tam botičky. Botičky, myslíš? Nejsou to. To máš k těm botičkám. Pomožky. Nejsou to. Pomožky. To máš pro velký kluky, ponožky. Ty jsou krásný, vy. Co je to? Dáreček. Pozor. Co je to? To je na džusík, viď? A to je na cesty, to se dá složit. To si můžeme říct zítra na výlet. Budeš toho umět pít. Musíme to vyzkoušet. Jaká je? Líbí se ti? Chceš tam pití? A ukáž, ona je taková měkká, viď? Je tam pití. Teď tam ještě není pití. Ne, teď je tam čínský vzduch. A tady největší dárek. Co je to? Co je to, Tobi? Už to poznáš, co je to? Lego! Lego! Máme to asi v obráceně, ale nemáme. Tak na koberci tamhle to vybalíme, jo? Co tam je všechno za zvířátka, Tobí? Už jede. Už jede liška? Jo? Medvě. Ale a víš, že tady je i klouzačka pro ty panáčky malá? A takovýhle zvířátka krásný. S těma si budeme hrát. Srnečka. Lišky. Je, a tady je veverka, podívej. Tyjo. To je krásný Lego. Hej, chceš vidět, jak se sklouzne liška? Koukej. Co tam je za zvířátko? Žirafa, ano.
Co to je, Tobí? Co to tam je za pipi? Bažant, ano. Jú, kdo je to tady ve vajíčku? Kdo se nám to tady vylích? Je! To Vísek. No, a musíš to překročit, ať nemáš mokrý botičky. Kamínek. Rychle na výletě. Ty máš domeček. Je tam to Vísek. Jo, tam asi neuvidíš to okýnko, ono je vysoko, víš. Axolotl. Řekni axolotl. Tam jdeme. To je táta. Táta vlez do tanku. To Vísku, máme narozeninový výlet do zoo? Jo, jsme v zoo v Plzně, je to tady moc hezký, vy? Jo, líbily se ti zvířata? Jo. Jo, a co se ti líbilo? Hoš. Cože? Hoš. Hoš. To by s tankem. Já ti nerozumím. Co ti líbilo? Lese. Cože? Lese. V lese? Lese. Kde se tam vezá do toho bunkru? Tak nevím. Koukám. Koukám. A jde pryč. Plasí se pryč. Jsi jde si brýle. Jsme jak bobic. Ale ty určitě. To udělali ty brýle, že jo? Jak jsem si dala sem brýle, tak jsem bobic. Já chodím s bobicí. Dobrý. Já si zahřeju tvář. Hele, zahřeju se jednu tvář. Tady jak můžu. Ne. No jo. Mám teplý uši. A kde? Co je to, Tobí? A jak je velký? Strašně. Strašně velký. Hele, a tady jde opička se na tebe podívat. Koukej, jak se jmenuje tahle opička? Lemur. Lemur. Lemur.